vás zdravím lidičky a toto je mé první video a já jsem z recenzí z her. A pokud jste si mohli všimnout, tato hra je Minecraft, na kterou také bude recenze her. Ale jako naše první video je soutěž o Minecraft Gift Code. Takže o co tu půjde? No tak asi hlavní bude to, že za prvé nebudou tu žádné odběry, ani like, no takhle. První podmínka je jako u každé soutěže, což je odběr a like. Ale pozor, další podmínka je, já vám do chatu napíšu telefonní číslo a v jakém tvaru SMS pošlete. Tuto SMS musíte poslat dvakrát. Pokud ji pošlete jen jednou, nepřijde vám ten kód soutěžní a vy se nezúčastníte soutěže. Tento kód potom napíšete do komentáře. Potom vyberu jednoho a ten vyhraje gift code. Takže toto je k té soutěži, všechno vám napíšu do komentáře. Gift code už mám koupený. A tak, takže to je vše a čau.